Watson už dávno není naivka s příšernýma vlasama. Chceš být i ty během chvíle femme fatale jako ona? Zoot.cz ví jak na to. Budeš k tomu potřebovat šaty s krajkou, ideálně ve světlejších tónech, který zvýrazní tvoji jemnou tvář. Zbytek doplňků už laď do tmava. Tmavá, ale není nudná. Lakované lodičky na podpatku a kabelka s taktéž lakovaným detailem. Vosí pas zvýrazní páskem a nezapomeň se blejsknout rafinovanými šperky. Eleganci podtrhni červenou rtěnkou, která v kombinaci s jemnou krajkou rázem vykouzlí femme fatale. Mňau!